Tak my vyrazíme z Vizovic, pojedeme do Bruntálu, podívat se, kde vzniká slad na ryze českou whisky Goldcock. Věřím, že to bude zajímat i vás. Expedice Goldcock 2020, krok první. Tohle by měl být první krok výroby sladu. Je to tak? Ano, je to tak. Je to první krok a v podstatě i ten nejdůležitější, protože co se udělá na začátku špatně, tak už se potom nedá dohnat. To platí v celém životě, ale co tady teda probíhá? My dovezeme vlastně obilovinu, v tomhle případě ječmen, a ten ječmen jakoby hibernuje, zárodek v něm spí a my je musíme probudit k životu. Kopírujeme vlastně přírodní procesy, na jaře zrno spadne do půdy, nebo na podzim spadne do půdy, na jaře roztaje sníh, zrno přijde do kontaktu s vodou, vzroste v zrnu vlhkost, zárodek se probudí a chce růst, ale nemá z čeho, nedokáže získávat vlastně energii přímo z toho škrobu, který v zrnu je, a začne si vytvářet enzymy. Ty štěpí škrob na jednoduché cukry a to my chceme, aby vlastně ten zárodek vytvořil ty enzymy a ty my potom na varně necháme působit na ten škrob a ze škrobu vzniknou cukry, které kvasinka proklasí. A my jsme schopni potom destilovat whisky, přesně, respektive tak. Alkohol. Ano. Tady vidíme velkou nádobu, která už je v tuhle chvíli plná. Ze zhora předpokládám padá ječmen s vodou a dochází k tomu máčení, takže tohle je máčírna. Ano, tohle je máčírna. Na začátku vlastně se ječmen s vodou smíchá, přepustí se z jedné vany do druhé, přitom se ta celá hmota zhomogenizuje. Tím, že se to rozstřikuje o ten nerezový talíř, tak se to i prokysličí. Voda se vypustí, nechá se ten ječmen nějakou dobu na vzduchu, takzvaná vzdušná přestávka. A potom se napustí voda nová a zase to přepustí do dalšího tanku, aby pořád vlastně ten ječmen měl dostatek kyslíku z té vody, protože on už, jak se ten zárodek probudí, tak začne kyslík spotřebovávat. Jak dlouho teda tady čerstvě napuštěná voda, v ní tušíme spíš, než vidíme ječmen, jak dlouho tady bude? Zase záleží to na teplotě máčecí vody, trvá to 2-3 dny standardně. Celý proces máčení? Celý proces máčení, s tím, že ta voda se mění při našich podmínkách 3x až 5x. Během té doby? Během té doby, ano. A potom s ječmenem jdeme na humna klíčit? Přesně tak, voda se vypustí bokem a ječmen se spustí o patro níž na klíčírnu. Tak se tam pojďme podívat. Pavle, kde se nacházíme teď? Takže tady jsme vlastně v srdci každé sladovny a tady probíhá klíčení. Nejdřív vlastně se obilovina vezme, jak jsme si ukázali, namočí se, vzroste v něm vlhkost v tom obilí a probudí se zárodek a tady vlastně začíná to nejdůležitější z celého procesu. Pavle, takhle vypadá klíčení sladu ve všech sladovnách, nebo jsou ty podmínky, které tady vidíme kolem, specifické právě pro sladovnu Bruntál? Tohle je vlastně tradiční způsob výroby, který je poměrně náročný na ruční práci a takhle se slad vyráběl historicky x let zpátky a dnes moderní sladovny vypadají úplně jinak. Ječmen nebo pšenice tam klíčí ve velkých nerezových vanách ve velké vrstvě, metr až metr a půl, a tím, jak vlastně při tom klíčení se zahřívá, tak se ní musí prohánět velké množství vzduchu, proto se tomu říká pneumatické sladování nebo pneumatické klíčení a není to pro ten ječmen úplně přirozené, protože v půdě vlastně nemá takový přístup ke kyslíku, tak jak při tom pneumatickém sladování, ale zase jsou tam schopni dosahovat konstantnějších podmínek výroby, takže má to své pro i proti. Toto jsou jednoduše klasická humna. Ano. Klasické humnové klíčení sladu. Přesně tak. Tohle je opravdu klasický, tradičně vyráběný, v podstatě ručně vyráběný slad. A my Goldcock destilujeme jedině ze sladu, který byl připravený právě takhle na humnech a ne pneumatickým klíčením. Takže teď mám v ruce co? Teď máš v ruce český sladovnický ječmen, dvouřady jarní, a my nakupujeme vlastně v současné době převážně odrůdy schválené pro české pivo, které jsou určitými svými hodnotami specifické. A jelikož v podstatě u nás na trhu už převažují hlavně tyhle odrůdy, tak i vlastně na Goldcocka používáme těchto odrůd. Tady ten ječmen klíčí. Je důležité, v jak vysoké vrstvě na zemi vlastně tady leží a v jakých podmínkách? Je to hodně důležité. Důležitá je hlavně teplota a vlhkost. Neměla by ta vlhkost toho ječmene při tom klíčení příliš klesat. Musí být ta vlhkost v celém objemu co nejhomogenější, aby všechny ty zrna, ať už na povrchu nebo vevnitř, měly podobné podmínky.
a ten ječmen vlastně se tady položí, to klíčení trvá nějaké 4 až 6 dnů. Čím je teplej, tím trvá kratší dobu a musí se vlastně při tom klíčení probudit optimální množství těch enzymů, které tomu zárodku pomohou získávat energii z toho škrobu. A ta vrstva je důležitá kvůli tomu, že v čím je to větší vrstvě, tím víc při tom klíčení se ten ječmen zahřívá, protože už je hodně biologicky aktivní a produkuje oxid uhličitý. Takže jakmile se začne oteplovat, tak my začínáme více větrat a ten ječmen se dává do tenčí a tenčí vrstvy. Rozumím. To, co vidím na těch zrnkách ječmene, jsou teda klíčky. Ano. Tenhle ječmen je tady řádově několik dní. Tenhle je tady druhý den. Druhý den. A jak dlouho tady vlastně bude klíčit, než půjdeme do dalšího kroku? Teď při současných teplotách tady bude 5 dnů, než a se pozbírá. Tady je tak řádově 10 stupňů. Kolem 10-12 stupňů aktuálně, ano. Ječmen se vlastně položí na tu podlahu. Je poměrně vlhký, ta povrchová vrstva začne obsychat, nechá se tady plus minus jeden den v klidu ležet, tak jak jsme ho položili, a pak každých 8 až 12 hodin takovou speciální frézou se obrací. Díky moc. Další krok výroby, teď jsme v takových malých stísněných prostorech, ale fakticky co se děje tady? Tady je asi to nejdůležitější místo zase, co zajímá takové ty pravoslavné viskaře. A tady vlastně probíhá sušení sladu a u whisky sladu ještě navíc jeho nakuřování, kdy vlastně slad dostává kouřové aroma, které vzniká vlastně při spalování rašelin. Tohle je rašelina. Tohle je rašelina, ano. Vidíme tady dvě rašeliny minimálně. Jaký je mezi nimi rozdíl? Tady mezi těmito dvěma rašelinami je rozdíl hlavně ve způsobu těžby. Ta, která je vlastně tady takhle sypká, tak to je klasická rašelina, která se těží vlastně frézováním pomocí strojů. A tohle je rašelina takzvaná borkovaná, která se těží ručně pomocí speciálních rýčů, kdy se vyrývají takovéhle cihličky, ty se vyskládají do takových pagod a nechají se přes zimu vyschnout. A pak se vlastně dodávají do sladoven nebo na zpracování pro zahrádkáře. Dalo by se říct, že ta borkovaná rašelina je, řekněme, ekologičtější, nebo prostě její těžba je taková rukodělnější. Ano, určitě tohle je těžené ručně, tahle je těžená strojně a navíc ještě, a to tebe asi bude zajímat daleko víc, vlastně Goldko, když začal, tak se používala rašelina sice strojně těžená, ale těžená pod horou svatého Šebestiána a zde je těžená nově i tahle borkovaná rašelina, než to tahle je ze Světlíku z jižních Čech. Od Soběslavy. Ano, od Soběslavy, takže i lokalita vlastně je jiná. Kromě toho, že už na první pohled vypadají jinak, ale to je otázka přípravy před spalováním, tak dávají ty dva různé typy rašeliny i různé výsledky? Určitě. Z té klasické rašeliny máme vyzkoušené, že to aroma je takové těžší, zemitější a z té borkované je sice, když se nakouří ten slad silně a nakuřuje se dlouho, tak je velice intenzivní, ale přitom takové jemné a trošku víc dřevité, podobné, jak jsou třeba uzeniny. My dneska od loňského roku vlastně zkoušíme oba druhy, takže máme na porovnání. I vy můžete vyzkoušet v dohledné době Goldkog nakuřovaný borkovanou a klasickou rašelinou. A vlastně teď, kdybychom teda teď chtěli přiložit, tak vezmeme kus rašeliny a dáme ho tady do pece, jo? Ano. Takovéto pece vlastně máme dvě. Hlavní zdroj tepla pro to sušení toho sladu vzniká spalováním uhlí, ale z toho jdou spaliny samozřejmě komínem pryč a bokem a do sladu se nedostanou. A pak máme dvě takovéhle pomocné pece a v těch, co se spálí, tak vlastně kouř už přímo prochází tím sladem. A na to se teď půjdeme podívat. Výborně. Dole spalujeme rašelinu, stoupá nám kouř. Jak to vypadá teda tady? Tohle je vlastně spodní patro, patra máme dvě, na každém to patře ten slad se suší plus minus 24 hodin. A tohle je teda spodní patro, kde standardně probíhá dosušování toho sladu už jenom. A teď je tam tolik kouře, že v podstatě není ani vidět na druhý konec té sušárny. Jsme ve varně, ano. Co se děje tady? Tak tohle je vlastně poslední výrobní krok sladiny, které vám dodáváme. Tady vlastně nahoře za stěnou je mlýn, tam rozemeleme slad, to zrno, na šrot, smíchá se s vodou, začne se zahřívat,
zahřejeme na 3 velmi důležité, technologicky důležité teploty, to je 52, 62 až 64 a 72 až 74 stupňů Celsia. A při každé té teplotě necháme ty enzymy, které v tom zrnu při tom klíčení vznikly, působit na ten škrob, ten se rozštěpí na jednoduché cukry, ty se rozpustí ve vodě. Jakmile tohle máme hotové, tak přepustíme z těchto dvou tanků tu směs takzvané sladiny i s těmi zbytky toho zrna do téhle scezovací kádě. Tady se zbytky toho zrna oddělí a získáme takzvanou sladinu, ten sladký výluh, který potom skladíme a dovezeme vám. Proč zrovna 3 a takhle přesně stanovené teploty? Protože jsou vybrané enzymy, které jsou v tom zrnu z toho technologického hlediska nejdůležitější a každý ten enzym má vlastně své teplotní optimum, kdy působí největším, jakoby největším způsobem. Takže my právě necháme působit právě tu teplotu, která je pro ten enzym nejvýhodnější. Po určitou dobu? Po určitou dobu. A díky tomu vlastně dostaneme z škrobu, který je na začátku a který vlastně enzymaticky začal rozklížovat klíček, se dostaneme až k cukrům, vylouhujeme je do vody a to je ta nejsnáze zpracovatelná vlastně materie nebo hmota a tu potom odvážíme do vizovic a tam zakvášíme a destilujeme. Přesně tak. Jsou to vlastně cukry, které jsou zkvasitelné kvasinkou, což škrob na začátku není, proto se to vlastně celé dělá. Rozumím. Takže jsme na konci a pojedeme do vizovic. Šťastnou cestu. Díky.